Hoste! Nemoj masera! Ide! Čemu uđi kao? Odpunje pitnje, prosim.
Tá pronto, Márcio. Márcio. Ano,
Co měníš? Co měníš? Úplně, šup! Nás budou nějakou pěnou. Dovolí je to, připraž na to! Víš, obrana, víš, Čepáne, víš, Podělí. Do piče, já ti to říkat nebudu! Pojďte!
kurva, ty to musíš vidět ty do piče. Dada! Dej si ho! Pojdiště, pojdiště! Druhá, šindy!
Thank you.
by to dával to třetí, jo, já jsem měl zaregistrovaný. Jarda, že? Center. Oh,
On byl obsazený moc, to neměl. Normálně to pustí. Máš kvalité. Pojď, Šepán, souboj. Jujete taky kolo, kurva. Udám. Pojď. Pojď ještě za vás. Pojď, Javine. A, škoda. Čovej tě dolů. Dávej ještě, prášná, pojď. Pálec, roztahuj mi to! Teď se žává.
Thank you.
to. Aby to byli si vydávali. Co? To jsou dva body, kdyby byly taky to dobrý. Až jim tohle to mohl propálit tady. Já nevím, proč přihrává, když ten nebyl obsazený úplně. To mohl tak pálit úplně na bránu krásně. Kurva!
Čtvrtej, hori pátej. Dole kopát. Kropi můžu si dát hotaj. Boris mi posílal ten ekvivalent. Jo, to se nějaký. Mě to neposlal, to nevím. Ale to nevadí, no má to jenom odkud, co to je zapít. Jo, a má mi to pošli na mail, já se na to podívám na internetu. To je. Série.
první pixel kytary bude postoucí hrát Oskar Jan Rešek. Vavory se počítají. Kurva, lepší jak bod, jo. Ty bá. Ty to, ono to vyšlo.